Ježíš Kristus byl velkým Jehovou starého zákona a mesiášem zákona nového. Pod vedením svého otce se stal stvořitelem země. Všechny věci skrze něho učiněny jsou a bez něho není nic učiněno, co učiněno je. Ačkoliv byl bez hříchu, byl pokřtěn, aby naplnil veškerou spravedlnost. Chodil dobře činně. A přesto byl za to opovrhován. Jeho evangelium bylo poselství míru, dobré vůle. Naléhavě všechny žádal, aby následoval jeho příklad. Kráčel stezkami Palestiny, uzdravoval nemocné, navracel zrak slepým a křístil mrtvé. Učil pravdám věčnosti, skutečnosti naší předpozemské existence, účelu našeho života na zemi a možnostem, které budou mít synové a dcery Boží v životě, který přijde. Se vší vážností vydáváme svědectví, že jeho život, který je ústředním bodem celé lidské historie, nezačal v Betlémě ani neskončil na Kalvárii. On byl prvorozeným otce, jednorozeným synem v těle, vykupitelem světa. How that in Bethlehem was born the Son of God by name. Oh,